Vychutnejte si s námi v úterním dni záznam jednoho z koncertů Mezinárodního hudebního festivalu Leoše Janáčka. Pod taktovkou amerického dirigenta v provedení mexického violisty a moravského orchestru zazněla čtyřivětá symfonie francouzského skladatele Hectora Berlioze, nazvaná Harold v Itálii. Inspirací pro vznik tohoto díla byl epos George Gordona Byrna, jednoho z hlavních představitelů romantismu v 19. století. Pojďte s námi do světa hudby. Na Noé krátce po 22. večerní.